tak pivovaru z toho plamence na Lapty Bratislavé byla uzavřována, mírně tam zaváhala Lady Mark, koně absolvují první překážku, živý plot, Jedinka krátce postavu do čela, s náskokem zhruba 1,5 délky před dojitý zel Vyvodáta, je tam dále vyvěno Gracie, Kampína, Sirana, Lady Mark kolem zavírá, v kamžiku, kdy Kristy mají za sebou živý plot s příkopem, Jedinka se stáje předlevat, Thank you.